brother. Hey brother. My brother. My brother. Hey brother. Tak čau přátelé, tady je Beba. Jestli hrají Češi v něčem prým, tak je to pití piva. Nice. Každoročně jich spotřebují v přepočtu na osob nejvíce z celé Evropy a v souvislosti s touto bohulibou zábavou hraje hlavně roli hrám, kterému chybí snad jen do vysvěcení. Naříká se mu nijak jinak než hospoda. Právě zde se u lahodného moku vedou ty nejzasadnější tebary, proti kterým jsou televizní diskusní pořady jen besídkou z vlastní školy. Samozřejmě se zde probírá i geopolitická situace, čímž se dá bez mrknutí o kašici, že se probírají dějinné události a dějinné zvrady. Také se v hospodě sportuje. Příliš aktivního pohybu sice člověk neudělá, ale je k neuvěření, jak je každá další sklenice piva s přibývajícím večerem těžší a těžší. What? Takový vzpěračský trénink v praxi. Ovšem, kromě něj přicházejí času na řadu i další sporty, v tomto případě jen pasivně. Samozřejmě pládí, že každý Čech je tím větším odporníkem, čím více pívá do sebe dokáže vlít. A ještě, i když je to v rozporu s pravodem označení hrám, se zde probírají ženy. A protože se stáváme stále více genderově vyváženým národem. Pivo popíjejí oni a pro změnu u něj rozepírají muže. Často se debary vedou ve smíšeném kolektivu a to je teprve člověk něco dozví. I zde pládí přímá úměra. Čím více muž vybije piv, tím krásnější jsou ženy. Jež popíjejí, po jeho boku žen zase pládí, že čím více alkoholu mají v krvi, tím zabavnější jim přijde vyprávění chlábu s lidícími s nimi u jednoho stolu. Od smíchu už je pak blízko k vzájemné interakci. Ovšem, tady bohužel celá zábava končí, jelikož vstupuje do hry další alkoholová úměra, tentokrát nepřímá. Čím více toho vybílí, tím menší je pravděpodobnost, že budu schopen potěšit opačné pohlaví. Faktem však je, že člověk většinou opouští hrám tak nějak duchovně obohacen. Problémy běžného života s dávkou alkoholu v krvi najednou přestávají těžit. Ale protože to většinou pládí jen do rozbřesků, je potřeba neustále přesvědčovat hospodina o pravosti mé víry. A tak zatímco mnozí křesťané míří do skutečného kostela jen v neděli, tento hrám přebíguje každý den. Ano, tak moc pevnější Češi ve své víře.